Společně se podíváme a poslechneme si, co pro nás na dnešní akademii připravil Kofola Banda pod vedením našeho starosty Václava Polského a výrazně nám pomocen byl Vítězslav Krčma. Chceš k tomu ještě něco dodat? Dámy a pánové, doufám, že se obejdeme bez zvukových potíží. Kdo nám chybí? Že? Ale Ondra. Tak budeme taky improvizovat. Tedy, než nám přijde ještě tón, tak bych chtěl jenom říci, že bude kresličení česká specialita. Vyletěly 2 kočky ze skály. Vltava proteček a jsme tady a jestli všechno dobře dopadne, zakončíme štrauzovým balíčkem na krásném modrém Dunaji. Tímto bych chtěl poděkovat Kofole, kterou tady máte volně pití, protože Kofola podpořila dnešní Vysokoškolskou akademii a pustíme se do práce. Protože hrajeme bez aparatury dneska, tak bych poprosil až takové kulturní hrobové diplom, že pro ty děti, které tady vydrželi, teď je to úplně úžasné, ale zkusíme to třeba poklapne. Kofola Banda a ne Sokolský flašinet. Po druhé. Kočka, 2 kočky vezou. Dál. Nějakým to nejde. Hendrik Smetana, Vltava. Krásné, budeme dělat. Vidíme si ukráčky, co to nepřišli. Když to dneska s tou hudbou jsou problémy celou dobu, tak Víšo, dnes mohou ven, Cederka, jo?
úžasný výkon Kostola Panta. Ani žádný symfonát nepotřebujeme. Všechno za nás tady vyřídí. Vážení přátelé, to bylo opravdu úplně všechno pro dnešní den. Sluší se ještě poděkovat všem, kteří dnešní odpoledne pro vás připravili. Pokud byly nějaké nedostatky, jakože byly, prosím, abyste omluvili a těšíme se opět v příštím roce při některé sokolské akci a nejen v příštím roce ještě samozřejmě letos na světu. Na shledanou.